Tak těžký zápas, bylo to nahoru dolů, že? A jsme rádi, že jsme to zvládli, tu třetí třetinu. Myslím, že ten zápas byl dost lepší než ten první a my jsme spokojeni, že odjíždíme za stavu 1-1. No. Tak pomohli jsme si určitě přesilovkama, že ve třetí třetině, ale myslím si, že jsme měli o trošku lepší nasazení a i ty emoce jsme zvládli, myslím si, opodstatně líp než minulý zápas. No. Jo, přesně tak, tak včera to bylo naopak a dneska jsme se z toho ponaučili a myslím, že jsme to odehráli pak zkušeně a myslím si, že jsme byli lepší dneska. Tak je, ale dneska dali góly skoro všechny liney, takže to prostě to jedna linea neutáhne, že? Takže my se budeme snažit jakoby dávat ty góly, ale prostě my jsme tady celý tým na to. No. Jo, výborní byli, pomohli nám a slyšeli jsme, je to tady blízko k tomu ledu, takže v tomhle nám pomohli. No. Tak hrajeme doma, já věřím, že přijde ještě víc lidí a já si myslím, že prostě doma by jsme mohli být ještě silnější. No. Fajn život, fajn Zlín.